Takže čau a dnes vám ukážu, jak vyřešit problém Bad Video Cars Drivers Minecraft. Tak jo, jdeme na to. Klikneme pravým, přizpůsobit, dáme zařízení, zobrazovací zařízení, dáme upravit rozlišení, rozšíření nastavení, dáme vlastnosti a tady dáme aktualizovat ovladač. A dáme automaticky. Já jsem si to kvůli vám schválně odinstaloval, tohle ovladač, abych vám to mohl přesně ukázat. Takže počkáme. No a potom se vám vlastně tady dole v rohu nainstaluje taková ikona, mě se nainstaluje, nebo potom se vám nainstaluje tady a můžete spustit Minecraft a hrát. Jenom počkám, jak se to instaluje. No, tak. Máme to nainstalované, dáme zavřít. Tak. Teď můžeme si zapnout Minecraft. Dáme tak. A jak můžete si všimnout, tak Minecraft už jde. No tak tímto s váma loučím a doufám, že jsem vám pomohl. Čau.